Takže zdar lidi, tady Pirate Hunter, vítám vás u našeho dalšího dílu ze Zaklínače. Začínáme přesně tam, kde jsme posledně skončili. A vrhneme se teda, vrátíme se zpátky k ostatním. Já si myslím, že už tam něco asi bude probíhat. Nebo mám takový tušení, protože... No prostě... Najednou jsme museli vejít pryč, aby se tam něco stalo. Myslím si to. Je možné, že se nic nestalo. No, tak dobrý, tak se asi opravdu nic nestalo. Tak co? Aha. Ale to se mně hodí nějaká pomoc. No, tak aspoň si zatím probereme, co tady máme. Květní lístky. Už tady je hodně věcí. To si všechno lememe, to vypadá dobře. Tady je něco v kytce nebo co? Jo, to jsou jako bylinky, aha. No, takže to bude zase jenom na mě. Ne, ne, dobrý. Aha, tady je nějaký oltář. Či co? Aha. What is all this? The trappings of a black magic ritual. Witches weave human hair through dolls they first curse. They gain a grasp on individual souls this way. Think one of the dolls represents Anna. Can we free her if we find it? It's the only way I know of. But there are risks involved. The items woven into the dolls, see them? They symbolize the individuals the dolls are meant to represent. Mm-hmm. We must find the doll that is Anna. This risk you mentioned, take it we only get one shot at choosing the right doll. I'll not chance it. I did not know Anna. You've learned much of her. She'll find it easy to choose. All right, let's take a look at these dolls. No, tak to je dobrý. Panenka s fialovým květem Slézu. Lidský ucho, ne, to je tam ten chlapec. Já si myslím, že ho měl ve vlasech. Not just any flower, a violet hollyhock. Baron once told me it was Anna's favorite flower. You believe this to be the doll? Jo, jdem do toho. I'm sure it is. I'm taking it. Quick, outside! Co pak se stalo? Všichni budou zmasakrovaný, ne? Ne, jo. You're back. All will be well. You're going to be fine. Tammy. I'm dying. She's not well. Raven. Doesn't rightly know what's happening. You're weak yet. You must rest. No. Listen to me. The crows. I was to be their beast to the end, forever. You broke their spell. Uh-huh.
What's he talking about, Witcher? The crones deceived us. Their curse is a death sentence. No way to lift it, at least not in a way that would let Anna live. We broke their spell temporarily, partly. Now it's gotta run its course. What? What does that mean? She's dying. It's right to see you together. I'm sorry, Annie. For everything. I'm sorry. Mother. Tammy. Do you remember that day on the inner? Of course. Those plums are so sweet. And your dress so blue. You wove me a wreath of flowers. We laughed the day away. Please, remember me like that. No! I thank you. They had a chance to say goodbye. It was your doing. Shame I couldn't do more. Come, child. The eternal fire will soothe your pain. Leave me be. Your pay will await you at Crow Perch. Collect it there. Kam šel Baron? Jo, on už se vrátil, jako jo. Už se stihnul vrátit, jo. Docela brzo. Tak si s ním jdem promluvit, no. No, třeba nám dá nějakou odměnu. Já vím, skončilo to špatně, ale... Ale i tak by nám něco mohl dát, ne? Snad všichni bojej. Taky divný. Aha. On to nedá. What the hell happened? Hanged himself. Plain enough to see. Was he drunk? Yeah. Always knew the hooch would be his end. Lost everything he cared for. No surprise he lost the will to live. Don't look too concerned, you and your boys. What would you have us do? Sit and wail? Baron was a good soldier, but settling in here at Crow's Perch, it made him soft. We'll introduce a new order. Things will be different there. I imagine they will.
No, tak to je ono. Takže jsme zase nic nedostali. No vylepšeno, jo, já si myslím, že se to spraví, no tak ne, no. Ale zeptám se aspoň tohohle toho. Looking for someone who can craft me some armor. Gotta be top quality. Well, I've been at it 20 years now. Mastered the craft in some respects, if I do say so myself. English. Don't listen to her. She's been sore lately, snorting every chance she gets. So, what kind of armor are we talking about? Light, but durable. Can't constrain movement, and I gotta be able to get in it without anybody's help. That all? Sure, it shouldn't be self-cleaning. And how about it wipe your arse after you take a shite in the boot? Ne, nebudem se z něj dělat prdel. Ought to know one thing when it comes to armor. If it's got to be durable, it can't be light. It can. Just needs the proper tools to make it. Tools like the folk of Clan Tordoroth use on Ondvik. Joanna, I told you time and again to stay silent when I talk to customers. Shouldn't pester folk with those nonsense Skellige legends of yours. It ain't legend, and it ain't nonsense. My granddad would go to Ondvik for his armor. Said Tordoroth folk made the best. Till last year, that is, when a giant ravaged their island. Inhabitants either ran off or died, but the forge should still be in one piece. Worth looking into. Say I find the tools. Will you craft the armor for me? On condition you bring the tools. But only then. Fine. Zas bude mít třeba nějakou zbroj. Yes. North side of the isle, in a cave. Clan folk carved out a rock face to build it. Dobře. Tak to zkusíme. Dobrý, pojedeme na ten skyline asi, bych to viděl. Teď jsem to určitě zkomolil, ono to skyline není a než ten skyline to asi nebude, no. Dobrý, tak. Tak si zavolat. Zavoláme. No, tak pojď. Dojedeme dolů k tomu crosscestníku, zase se portnem. Ať už se zase někam posunem. Hele, nemáme to v inventáři. Tu sadu na opravu zbroje. Tvarská sada pro opravu zbraní. Fajn. A pro opravu toho nemáme, co? Zbrojí, super. Tak si ji opravíme, no. Něco lepšího, ne. Tak fajn. Takže na sever. Byl asi nejlepší na to náměstí rovnou se portnout. Ah,
všem tam už doklusnem. To už není tak daleko. Nemá smysl. Byl určitě zas ta poslední. Už to vidím. Tak koho máme jako kapitána tady? Nechci nic brát teďko. Super, no, tak to nám fakt pomůže. Jsem říkal, že to bude ten poslední. Že by konečně tady někdo. Tamhle kapě. You captain of this tub? What's it to you? I'm Skellige bound. Need to get there. Start swimming. Islanders, the black ones, all attackers in those waters. No one sails the route these days. Come on. Clans are ready to deal. Leave you alone if you do. Someone's done it. Gotta have. Not likely. Except maybe that daft bastard Wolverstone from the Atropos. A liar, a thief, and a bugger, that one. He might have parlayed with the sea swine. Hmm. Where can I find him? In the pigsty most times. Others, the golden sturgeon. Mm-hmm. Ask the flask, everyone knows him. No bro. Kristen, captain of the Atropos. So you want to know if I'm Atropos, captain of the Wolverstone? No fucking clue, mate. I need to get to Skellige. The Atropos and me. You're due to sail for our own Skellige. Carrying grain. But that's our shot. Got any coin? Gotta get more coin. You sure do. For I won't even whip me horse in a bath without payment in advance. Litr, jo. Já mám jako kolik. Pětistovku. Super.
Potřebuji sehnat nějaký prachy, no. Je tady nějaký ten. Počkej, tady někde byl ten trpaslík, který by mě půjčil. Já si myslím, že to je tenhle ten, ale... Hajzel jeden. Tak fajn. Ale ne, sem já nechci. Ale se mě bojej. Je to bude asi tím, že mám sekiru. Je to on. How can I be of service? Got some coin I'd like to convert into crowns. Come to the right place. A better rate you'll not find anywhere in the city. To je super. Tohle prodám. How can I be of service? Want to pay back my loan? Splendid. I see you as even more credit worthy than before. I need coin. Guess I have to take out a loan. Of course, I'll arrange it right away. A kolik? Stovku, jo. No, tak to je super. Tak kde je ten druhý? Já vím, že spíš asi získám peníze tím, že budeme plnit úkoly, jo, ale... Ale třeba i takhle něco plašíme. Tak co pak tady je? Ne. Proč furt chodím sem? Počkej, schválně, jestli se mě budou bát zase. Ne. Tak teď už se nebojí, tak to bylo opravdu kvůli té sekyře. No to víš, že já bukví, co máš. Tak co tady máme dál? Tady v tom baráku je, jo. Ne, tak byl možná tady. Tak
Tak se ukaž. Hele, jsem ani nevěděl, že tam bude. Tohle je sice pěkný, ale já potřebuju. Něco mu prodat. Ale že bychom se na toho litra ještě dostali. Ještě trošku. Za korunu to moc není. Ti ještě prodáme. Za 4 koruny. Hmm. 97, tak ještě něco. Hlavně se těhle těch blbostí. Už na máslo, máme přesně litra. Super. Teď se můžeme konečně... Můžeme se konečně to... Uhni. Konečně se můžeme dostat na ten... Tak se ho zeptáme na cestu ještě, než co to ukončíme. Penízky jsme sehnali. Co je? Tady byl, ne? Jo. Tam někdo byl. Jídlo nám daj. Tak fajn. Dobrý, jsme tu. Jo, mám. Jdem na to. Ach jo. My jsme vůbec dojeli. No tak tam máme aspoň krásný závěr takhle. Dobrý, tak já doufám, že se vám tento díl byl. Nebo počkáme, až skončí ta cena, dobře? To je zajímavé, že jsme měli sekiru a my... No, to je jedno. Tak co? Dobrý. Tak já doufám, že se to díl líbil, pokud ano, zanechte like, pod to odběr určitě budu moc rád a nezapomeňte na zvoneček. Čus čus. Yeah,